Adis alias Ginger a dneska ukážu vlogis a vlog. Jsem tady s Genimérem 98, ale jestli chce pozdravit nebo se ukázat, ale nebude ze sebe dělat. Víte co? Ahoj! Ano, pozdravil mě, pozdravil vás. A uděláme novou znělku na ten náš nový účet kanál. Na účet kanál, a teď jsem se splet, jo. A prostě je to super, je to hezký, protože... Co to dělal já? Ne, je to hezký, ten jak tam je to prezent, je to prostě, jak to udělá takhle, zvedne ty písmena. Jako dělal jsem to půl hoďky, ale... Ne, dělal to Genimér, musím říct, že Genimér všechno dělá. Ne, všechno jako naprogramuje a tyhle videa upravuje. Jenom upravuju pár videí. Jinak mám novej teďka tady ten vlogovej ten. Program, který jsem mu stáhnul já, opět. No, ale buď ticho už, jo. Ale jinak druhý vlog bude asi tak za 3 dny, 2 dny, 1 den, za rok. 10 minut. Za rok, 1 minutu, to je prostě na mě, jak to natočím. A na vás, jak se vám to bude líbit a jak budete chtít, co budete chtít natáčet, třeba, že do Genimera budeme šít kuličkovku. Nebo nervkou, to tvoje, prej. No, nebo nervkou, to je, no. My budeme šít a uděláme třeba i nějaký film z Minecraftu nebo takhle, normálně v realitě, takže se budu těšit u dalšího vlogu, takže čus.